Zkus to, neboj se. Tobě se na ten výjezd nechce? To mě překvapuje. Ostatní se těší. Když nemůžeš vyzvednout dceru ze školky, mohl bys aspoň dojít nakoupit. Vy máte neskutečné oko na gramatiku. Mohla byste prosím v rychlosti prolétnout tuto zprávu, jestli jsem tam neudělala chybu? Já jsem v gramatice nemožná.